Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kuciánová, ze zákulisí David Korben. Stále více lidí si tu a tam, anebo často povzdychne, že by chtěli utéct před současnou civilizací. Někdy jsou to jen momentální nápady a zromantizované představy o přirozeném životě blíže přírodě. Většina z nás usnění také zůstává, protože strach ze změny, byť k lepšímu, a ze ztráty pohodlí nám nedovolí udělat ani krůček, natož krok. Některé obavy jsou racionální, ale řadu z nich si jen namlouváme, protože ve skutečnosti se při dnešní úrovni technologií dá žít dost blízko přírodě a přitom se nevrátit životní úrovní do dob lovců mamutů. Nejlepším důkazem tohoto jsou lidé, kteří se k tomuto kroku rozhodli, a to nejen jako jednotlivci, ale také jako rodiny s dětmi. Právě tyto zkušenosti má můj dnešní host Tomáš Svoboda, návrhář a realizátor přírodních zahrad a samozřejmě, jak už mnozí věrní posluchači vědí, také energeticky soběstačný a částečně také potravinově soběstačný člověk. Dobrý den, Tomáši, buďte vítán. Dobrý den. Tome, my se známe společně už asi 4 roky. Ano. A už jsme si povídali dvakrát za tu dobu o tom, jak jste začínali, jak jste začínal vy, jak jste začínali jako rodina, ale nemohu se spoléhat na to, že všechny rozhovory slyšeli naši současní posluchači. A tak jen připomenu, že se svou rodinou žijete tak, abyste byli na okolí pokud možno co nejméně závislí. Vysadili jste jedlý les, permakulturní zahradu, chováte včely, mnoho věcí si vyrobíte a co si nevyrobíte, tak se snažíte nepotřebovat. Váš domov je to, čemu bychom možná mohli říct, energeticky soběstačný ostrov a do značné míry, jak už jsem také zmínila, potravinový. A mě by zajímalo, jak jste po těch 4 letech, co jsme se tak potkávali, setkávali, jak se změnil váš současný život? Pokračujete dál, anebo některé věci doznaly jako zásadních změn? Mm-hmm. Tak pokračujeme dál a řekl bych, že žádný zásadní změny neproběhly. Co se týče té cesty, kterou máme. Spíš další zkušenosti jsme nabrali a rozšiřujeme se jako rodina. Teď čekáme potomka v květnu, takže v podstatě jedeme furt to stejné. Myslím si, že mnozí naši posluchači potřebují uvést do toho vašeho života, protože si třeba naše vyprávění už nepamatují nebo ho neslyšeli. Řekněte mi, kdy jste se rozhodl pro tento způsob života? To znamená, že se pokusíte být soběstačný. Mm-hmm. Tak bylo to v roce 2008, kdy jsem šel, vlastně kdy jsem objevil ten pojem permakultura. Takže jsem se o to začal zajímat a začal jsem to studovat, chodit na kurzy a mezi tím jsem našel moji ženu teďka a tak jsme vlastně řešili, kde budeme bydlet nebo co budeme vlastně dělat. A tak jsme začali žít prvně na menší zahradě, tam jsme si vlastně zkoušeli první nějaký pěstitelský pokusy se zeleninou a s ovocem a později jsme se vlastně pořídili větší pozemek, protože už nám ten malej nestačil. Takže to tak jako vyplynulo všechno, nebyly to žádný zásadní, radikální rozhodnutí, že bychom řekli, já tak dost, budeme to dělat jinak, ale tohle jsem měl asi nějak nastavený už od malička. Tady, takhle jako od cestu. Malička? Mě by totiž zajímalo právě, co byl ten zlomový okamžik, protože to, že se člověk rozhodne být, řekněme, potravinově soběstačný, energeticky soběstačný, představuje samozřejmě výzvu, trošku dobrodružství, ale také práci. A my jsme veskrze líní. To je pravda. A vlastně já taky se snažím dělat věci, které jsou jenom nejnutnější. A líbí se mi to, co vlastně napsal nebo řekl Fukuoka, co ještě nemusím udělat, aby to fungovalo. Takže je to i taková jako cesta líných zahradníků, i když ta práce tam určitě je a není málo, ale když se to dobře potom nastaví, tak ty práce ubývá čím dál víc, což můžu potvrdit po nějakých těch, vlastně od roku toho 2008, tak po 10 letech
to prostě začíná fungovat jinak než na začátku, ten ekosystém na té zahradě. A v mém případě to byla i taková jako takový volnomyšlenkářství, který jsem měl od malička už na škole. Takže to pro mě jako nebylo nic jako zásadního. Třeba pro okolí to třeba je něco, že to je jako radikální, nebo že žijeme způsobem jako jiným než okolí, ale pro mě je to taková jako přirozená cesta. Vy jste zkrátka hledali jenom pojmenování pro to, co cítíte. Přesně tak. A já musím říci, že mě nesmírně překvapilo, když jsem řekla jednomu svému kolegovi, který je velmi vzdělaný člověk, a řekla jsem mu, že jdu dělat rozhovor s permakulturistou. A on mi říká, to jako, že má velké svaly. A já jsem si uvědomila, že to, o čem my se bavíme už 4-5 let, a permakultura je přeci jenom stále frekventovanější pojem, tak pro mnohé lidi je to stále věc neznámá, permakultura, co si pod tím představit. A proto i vás musím poprosit, pojďme na začátek. Co to znamenalo, že vy jste si pořídili zahrádku 650 metrů, to si vzpomínám, a začali jste na ní provozovat permakulturu? Co vlastně jako znamená to slovo permakultura? Hospodaření permakulturisty jiné než zkrátka normální zahradničení nebo práce zemědělce? Tak je to asi především o tom, že jste víc naladění na tu přírodu, na ty vlastně děje, vzory, principy té přírody, že nejdřív pozorujete a co vám na té zahradě roste, kde, jak svítí sluníčko, odkud foukají větry. A, takže vám ta příroda potom napoví, co kde na té zahradě vlastně vytvářet. No nenapoví, mě nenapoví nic, já to nebudu vědět. Co musíte vědět, abyste pochopil, co vlastně po vás ta zahrada, ten pozemek chce? No je to ten čas, jako tohle byste věděla i vy, kdybyste na to měla ten prostor a dala si ten čas a třeba jenom hodinu denně pozorovala, nic nedělala, jenom koukala prostě, kde co je na té zahradě, jo, jak se chová. A tohle dělala třeba rok. Tak po roce by se z vás stal odborník na tyhle systémy, ekosystémy. Ale někdy jste musel vědět, že tam, když je chladno a vlhko, tak tam musíte zasadit něco, čemu to bude svědčit. Jo. A to jste musel se někdy dozvědět, naučit, studovat, jo, nevím, co všecko se muselo tomu předcházet. To určitě. Vlastně prošel jsem ročním kurzem od Jardy Svobody, navrhováním přírodních zahrad, takže tam jsem se naučil gro toho, co vlastně využívám. A takže určitě jako ty vědomosti nebo pojmenování jako rostlin, na co se využívají, tak to by člověk jenom pozorováním samozřejmě se nedozvěděl, ale to je taky důležitý. No, takže těch vědomostí je kolem nás spoustu a každý si je může jako nastát, ať už z knih, z kurzů, na školách taky, už se to začíná i vyučovat na školách, tady tyhle ty věci. I na školách už to je obor? No nevím, jestli to je obor, ale jsou nadšenci z řad učitelů, mladých učitelů, kteří to tam jako propašovávají, aby se třeba hospodařilo jinak. Já když se podívám na zahrádku, jak si ji vždycky představoval můj dědeček, tak to jsou ty řádky, přesně, dědeček tam vždycky tak vzal jako fošnu a tu tam obtiskl a do toho sázel, aby to bylo od sebe, přesně. A pokud vím, tak permakulturní zahrádka, tak to nevypadá. Ale může tak vypadat. Může tak vypadat a já se k ní pomalu takhle propracovávám, co se týče jako toho vzhledu, jo, že z začátku jsem hodně zkoušel polikulturu, to znamená semínka, bylinek, zeleniny, rozhodíte volně na záhon a teď vám to tam všechno roste. Vy to musíte dohromady. Je potřeba to protrhávat, aby jeden druh neutlačoval druhý. A takováhle zahrádka vypadá jak džungle. Ale nemusí být tohle pěstování tak efektivní na výnos. Jo? Že něco nemusí vyjít. Teď se to nedá dosejvat pořádně, polikultura. Takže to je jako jedna z možností, ale pokud chcete intenzivně pěstovat, abyste toho měli co nejvíc, ale udržitelně, tak já teďka jdu tou cestou řádku, protože ten je přehlednej a vím, jestli to roste nebo neroste, jestli to můžu dosadit. A, jo, takže, ale nejsou to, nevypadá to tak, jak ty klasické zahrádky, že je obnažená půda a jsou tam vykolíkované ty řádky, to ne, ale
mám vlastně zamulčovanou tu zem, takže i v těchto vedrech pod tím mulčem je krásně kyprá zem, což je až neuvěřitelný, kde zaboříte ruku, voní to, jsou tam žížaly. Takže kor v tomhle období sucha je to prostě dobrá metoda takhle hospodařit. Rozumím tomu správně, že na permakulturní zahradu nesmí vůbec žádná chemie. Ano, jako to k tomu nepatří, no. To vlastně zabíjí ten ekosystém. A jak to děláte, když jste v obklopení nejrůznějších plodin, teď třeba ta věčně skloňovaná řepka, která je upravovaná geneticky, asi ne, to si nejsem jistá, myslím si, že to u nás není povoleno, ale je hnojená a nejenom ona. Jakým způsobem se tomu můžete bránit, aby všichni ti škůdci nešli zrovna k vám, když vy jste přírodní? Jo. No, tak jako tím, že máme na zahradě rozmanitost, ať už se týče druhů rostlin, ať to jsou trvalky, bylinky, keře, stromy, tak to láká i predátory pro tyhle škůdce. Takže my jsme takovou oázou, jednak i pro ty, třeba může to být pro škůdce, ale i pro predátory. Takže s tím jako nemáme nějaký vyloženě problémy, že by tím, že okolí hospodaří jinak konvenčně, že by se k nám stahovaly všechny ty škůdci, to ne. K vám se tedy stahují nejenom žížaly a predátoři, ale zkrátka ten váš pozemek žije, pokud to tak to dokážu pochopit. No. Je to tak, že vy skutečně můžete vidět od toho roku 2008, že zatímco tehdy to byla zkrátka taková normální zahrádka nebo pozemek, tak teď je to skutečný svět sám pro sebe? Jo, tak ještě uvedu, že vlastně od roku 2008 jsme byli na té menší zahradě do roku 2011, takže tam jsme byli 3 roky. A na té zahradě vlastně byly akorát 2 ořešáky, nějaký jehličnany a jinak samá bršlice, jo, nic jiného. A my jsme prostě osázeli, tak aby to bylo co nejvíc užitkový, jedlí, stromy keře. Takže tahle zahrada už má těch 10 let a taky to tam vidět, ale tím, že je teďka opuštěná, že tam nikdo vlastně nežije, tak se z ní stává i taková jako divočina, ale jedlá divočina. Jo. A potom tady na tom pozemku, co jsme, tak jsme od roku 2011, takže to je nějakých 7 let, tak tam už je to hodně vidět. To byla jenom louka, která byla sečená vlastně jednou, dvakrát traktorem naraz, takže ty louky kolem nás se takhle sečou furt. A je vidět, že u nás to je mnohem pestřejší, prostě vyskytují se tam živočichové, jako je třeba kudlanka nábožná, ta by jako v okolních loukách jako nepřežila, protože se jí vlastně ničí ten její biotop. Biotop, ano. A jo, hnízdí u nás krepelky. Na tom vašem pozemku. Hektar a půl velkém pozemku. No, no, no. Vy jste na něm vysázel jedlý les, je to tak? Ano. Co si pod tím mohu představit? Tak jedlý les funguje na principu pralesa, kde máme zastoupený všechny rostlinné patra. A všechny ty rostlinné patra můžou být jedlí. Když to vlastně vysadí člověk. No, takže tam jsou popínavky, i houby, hlíznatý rostliny, cibuloviny, dlouhověký stromy, krátkověký stromy, stromokeře, trvalky, traviny. Řekněte mi příklad, jako udělejte ne řez horou Blaník, ale řez vaším jedlým lesem. Jo. Od spodního patra až po to horní, co tam můžu sníst? Jo, tak ty hlíznatým rostlinám tak patří třeba topinambury, cibuloviny, tak to může být i různý jako česneky, jako divoký, jo, nebo cibule, sibirská cibule. Ty tam máte jen tak jako volně? Ty máme třeba v rámci, třeba na jižní straně toho jedlýho lesa, jo, nebo to může být i podsadba stromů mladých, jo, kde ještě jde sluníčko, takže to může být. Pak jsou traviny, to tam třeba můžete mít bambus, jo, nějaký vlhčí party, i když bambus asi není úplně travina, jako bych řekl botanicky, ale vypadá tak trošku. Tak. A na co ho využíváte, bambus? Vlastně veškerý bambus je jedlej. Ty výhonky, jak je křest. Některé bambusy jsou jako chutnější, některé méně, ale všechny bambusy jsou takhle, co vím, jedlí, takže se to dá jako použít jako křest. Takže jste se už prochutnali bambusem a víte, který vám chutná. Jo, hrajeme si na pandu. takže to jsou ty traviny, trvalky. To je spoustu jedlých trvalek. Trvalek až u těch divokých, jako je třeba popenec břešťanovitej, nebo bršlice, řebříček, že jo. Nebo takový kulturnější, jako je barborka, slézy různý. Jo. Toho je spoustu. Tak to jsou trvalky, pak jsou
keře, aronie, zimlé skamčecký, rybízy, stromokeře, myšpule, dříny, hlohy, pak jsou vlastně ty krátkověký stromy, tak to může být třeba jeřáb, sladkoplodý, který se jí zasyrová, a dlouhověký stromy, tak to jsou třeba ořešák, kaštanovník, jo, a popínavky, aktinidie, sibirský minikivy, klanopraška. A to jste všechno vysadil vy? Ano. Metodou pokus omyl jste testoval, čemu se kde bude dařit, která rostlina vysoká ochrání, nižší a tak dále? No, ne, řekl bych, že na začátku byla jako metoda pokus omyl, to ne, bylo to spíš jako promyšlený na základě nějakých zkušeností, poznatků, ale samozřejmě teprve to místo ukáže, jestli je to v pořádku nebo ne, takže většinou to dopadlo dobře, že to tam prostě roste tak, jak má, a prostě občas něco třeba uschne nebo se něčemu třeba nedaří, ale toho je minimum, takže... Tomáši, a to všechno, ten hektar a půl, obhospodařujete jen tak s motyčkou, protože do tohoto pralesa si trošku neumím představit, že byste vjel s traktorem. Navíc si myslím, že by vám to vadilo, protože traktor je smrdí. Prostě... Ano, a smrdí, a navíc potřebuje pohonné hmoty a to vám tak úplně nesedí. Mm-hmm. Tak jakým způsobem se staráte o hektar a půl? To není úplně málo. Není to málo, ale... Starám se o něj ručně, největším pomocníkem je mi kosa, na kosení, vidle a kopáč. Motyčku nepoužívám. Motyčku ne? Motyčku ne? Místo toho mám ten kopáč, to jsou vlastně zahnutý vidle. Jo. A tím se vlastně taky jako dobře kypří zem. A tím, že vlastně mulčuju, tak mám tu zem pořád jako kyprou, tak se s ní dobře pracuje. Když si chci jako nakypřit nebo do ní zapravit organickou hmotu, tak ji kopáčem prostě. A jak se můžete, Tome, spolehnout, kolik z toho vašeho jedlého lesa a z té zahrádky budete mít zásob? Protože já jsem vás tady vychvalovala, že jste částečně potravinově soběstační, ale neumím si vlastně představit, když to tak řeknete, tak mám tam slézy a tam mám cibulky, ale přijde zima a až se zima zeptá Tomáši Svobodu, co si dělal v létě, co ten váš sklípek, nebo kde to vlastně můžete schromažďovat a skladovat, odpoví? Tak sklípek máme, to je základ. To bylo jedno z prvních věcí, nebo z druhých, kterých jsme vystavili. Takže si snažíme i na tu zimu udělat zásoby, takže hodně kvasíme, že to prostě to co by prostě, kdyby prošlo mrazama, tak by se to zničilo, tak to vlastně naložíme do sklenice jak zelí, nebo nakrouháme řetkvičky, jo, saláty, řetkve. Všechno kvasíte, mléčné kvašení, jo? Jo. No. Nebo to mi přijde jako nejjednodušší, jo? Nebo Zuzka dělá různý kečupy, nebo takovýhle hořčice, všechno možný. Ale, anebo děláme zavřeniny, že prostě to jenom zavřem do skleničky. Zavřenina? To se dělá u ovoce, no. Aha. Že se to nezavařuje, ale jenom se to zavírá do skleničky. Máte čistou skleničku a vlastně natrháte to z keřů ze stromů, ovoce, a dáte to do sklenice, do 15 minut to trhnutí a zavřete to. To se vytvoří svoji vlastní atmosféru, to ovoce. Některý mírně skvasí, takže na dně třeba potom je trošku jako skvašený šťávy, ale to je taková přirozená konzervace. A je to zdraví, jsou tam enzymy. A jak dlouho to vydrží? Vydrží to nejdelší, tam mám 2 roky. Když jsem to vlastně před dvěmi lety začal, tak jsem se tam nechal na zkoušku. A vím, že tohle to mám od Petra Hájka, architekta, a on to vozí i v autě, co jsem se jako dočetl na jeho blogu. A takže to ani nemá v zimě, a taky prostě mu to vydrží. Akorát to je třeba vybělený to ovoce, že to je na sluníčku nebo tak. Ale že jakmile to má tu svoji atmosféru, tak je to takový konzervant přirozený. Takže není na tom kožíšek? Ne. Jako zkazilo se mi asi... maximálně 5%, jo, že to chytne ten kožíšek, ale takový jako zvláštní bílej, že to není taková ta zelená škaredá plíseň, ale je to nějaká jako bílá, taková jako docela pěkná. Teda nejedl jsem to, ale... Přesto do toho nejdete. No, takže tohle máme takhle... Ani když je bílá, tak nevypadá moc ušlechtile. No, ale dobře, tak to máme ovoce, tu máme nějakou skvašenou zeleninu, ale jak třeba vypadá váš nákup? Co si, v čem soběstační nejste, abychom se probrali tou vaší spižírnou? Tak nakupuje moje žena hlavně teda. A tak
co máme rádi, tak třeba máslo, sýry. Nakupujete? Tak to nakupujeme. To znamená, žádný dobytek nemáte, žádné, ne, chováte slepice? Máme slepice, indický běžce, kachny a slepičky. Uh-huh. A indické běžce, to si vzpomínám, ty máte proto, že ty se živí slimákama, uh-huh. Vidíte? Ano, uh-huh. A snáší vejce. Ano. Takže zdroj vajec. Uh-huh, uh-huh. No. Ta vajíčka jsou od těch indických běžců také normálně poživatelné? Jo, akorát mají tvrdší skořápku, tak se musí díl vařit. Uh-huh. A mají jako hodně velký žloutek, takže i ty buchty jsou takový jako pěkně žlutý, když se z nich udělá buchta třeba. No. Takže kupujete máslo, kupujete mléko, kupujete sýry. Mm-hmm. Co mouky? Mouku taky, obilniny to zatím nepěstujem, taky to mám v plánu časem jako rozšířit, takže mouku kupujeme taky. A co ořechová třeba, nebo ořešáky máte? Máte i to kaštany? Máme. Neděláte mouku? Ale zatím jsou mladý, takže ještě, ještě tolik neplodí. Takže to na mouku není. A kupujeme špaldu, nebo jako žitnou mouku, celozrný chleby pečem. A takže, nebo třeba, když nemáme dostatek cibule, tak kupujeme cibuli, mrkev. Jo, ale všechno, co nakupujeme, tak v podstatě hodně od lokálních výrobců známých, už jo, i známí, že to jsou vlastně naši známí, že jsme si jako našli tady tyhle ty lidi, co to dělají. Takže nepotkám vás s košíkem v supermarketu? Nebo jo, také tak, nikdy? Jo, taky, jako, taky občas. Jo, nejste dogmatici. Že třeba máslo tolik, na to jako nemáme úplně farmáře na máslo, takže to i jako v marketu kupujeme. No. A kdybyste to měl vyjádřit v procentech, tak do jaké míry jste soběstační v jídle? No, to se jako těžko odhaduje, no. Jako když člověk ho srovná, co sní jako za den a kolik z toho je to, co... Tak jestli třeba ze 70%, jestli jsme soběstační. Soběstační. Jako odhaduju, no. Celý rok? V podstatě celý rok, no. To zní dobře. No. A když budu postupovat dál v tom vašem nakupování, tak kupujete tedy mouky, kupujete mléčné výrobky. Když jsme si povídali úplně na začátku, tak jste byli vegetariáni, pak jste to zase už tak až neprožívali. Teď jste v jakém stádiu? Teď jsme ve stádiu v podstatě hodně podobným, co se týče jako třeba mojí ženy nebo tak jako dětí. A já jsem teďka zahradil jako víc syrový stravy právě ze zahrady. Jo, takový, jako že si ráno obejdu pozemek, na zobu se těch divokých bylin, nebo zeleniny, nebo ovoce, jo. A takže si vlastně ještě víc si to jako užívám, ty plody z té zahrady. Že třeba dřív jsem to měl jako třeba na svačinu, nebo jako přílohu k něčemu, ale teď to zařazuju, takže to je třeba jako moje hlavní jídlo, jo. Mm. A to mě jako baví, že se víc jako cítím spojený s tím vším. Jako. Na druhou stranu musím říct, že dvakrát jsem vám řekla, že jste strašně zhubnul. Myslíte si, že je to tím? Přitom mám pořád svých 75 kg, tak nevím. A když jsme se potkali před těmi 4-5 lety, tak jste byli pár s vaší ženou a čekali jste první dítě. Mezitím se vám narodilo druhé dítě a teď čekáte třetí dítě. Každým dnem, když budeme vysílat náš pořad, tak už pravděpodobně bude na světě. Nezamíchali vám tady tímto vlastně takovým alternativním způsobem života děti nějak zásadně? Já myslím, že ne, že já jsem děti chtěl jako vždycky a moje žena taky, takže spíš to bereme jako součást. To určitě, ale přece jenom děti mají své potřeby, potřebují takovou pravidelnou výživu, nebo alespoň my máme představu, jakou potřebují výživu a jaké potřebují ty kašičky a příkrmy a já nevím co všechno, tak jestli to vás třeba trochu nerozhodilo? Tak já myslím, že naopak ty děti mají jako dobrou výživu, jako s tím, že jako z toho pozemku nebo to, jak se stravujeme my. A babičky a dědečkové to vyvažujou trošku těma sladkostma a tak dále. Takže já si myslím, že určitě nestrádají, co se týče potravy. Spíš naopak. Když byste mi řekl jeden den, pokud vy zrovna se nejdete na zobat bylinek, tak je, co jíte ten den třeba? Jak vypadá snídaně, svačina, oběd, večeře? Jako u mě teda, jo? No, celkově asi jíte společně často. Jo. Jako rodina, protože jste pohromadě, že jo? Vy pokud nenavrhujete zahrady někde, tak jste doma všichni. Vaše žena je s dětma. Je tomu tak. Jo. Tak snídaně máme právě, řekl bych, i různý. Protože ty dopoledne mě prostě baví jíst to z té zahrady, takže já si obejdu pozemek
a rodina mezi tím už jako jí třeba u stolu nebo něco. Takže to máme třeba trošku jiný. A baví mě pozorovat, že ty děti vlastně vidí, že trošku jako se stravují jinak a začínají to zkoušet taky. Jo? Nebo zkoušet, že jim to přijde přirozený, takže třeba jí potom jenom jabka třeba ráno, že si třeba dají a pak už jako nemají hlad. Ale nekombinuju to vždycky. Buď si dám jako zeleninu, nebo si dám ovoce, nebo si dám ořechy. Jo, jeden den ovoce, druhý den zeleninu. A takhle to jako prostě střídám. Že to ne dohromady. Není to všechno dohromady, protože když stojí dohromady, tak každý to vlastně ovoce, zelenina nebo ořechy potřebují jiný enzymy na strávení. Takže když to smícháte všechno dohromady, tak vám akorát to může být špatně, nebo se nadýmáte a tak. A já už to asi takhle si frčím rok a opravdu se cítím jako dobře. Jo. Nedělám to každý dopoledne, jak mám chuť. Jo. Když rodina začne snídat dřív a mám na něco chuť jinýho, tak si to dám. Jo. Třeba chleba s máslem, s medem nebo tak. Takže to by bylo dopoledne, no a pak oběd, co žena uvaří, tak to si dám. Většinou to je z té zahrady něco, jo, že hodně zpracovává zeleninu, jo, dusí nebo nějak takhle přílohy, těstoviny třeba taky, jo, nebo brambory. Ty si vyrábíte také sami? Ne, těstoviny ty jaký kupujeme, uh-huh. Nebo brambory, tak ty máme naše. Jo, rýži taky kupujeme, uh-huh. Takovýhle jako topinambury, no. Na ty jsem chodil v zimě. To je vlastně jediná čerstvá zelenina, na kterou jsem chodil v zimě. Že jsem si ráno prostě odhrnul sníh s mulčem a pod tím byla prostě nezmrzlá zem. Tak jsem si vykopal topinambury a dají se jí syrový jako kedlubny. Jo, že mají i takovou podobnou chuť. Že se dají i syrový. To mi říkal váš jmenovec Jaroslav Svoboda, který napsal knihu o permakultuře, že v podstatě má pod zemí tolik topinamburů, že by ho to uživilo téměř na celou zimu. A kdyby tam prošla armáda, tak nikdo neví, že to tam mm-hmm. má, že je to taková nenápadná mm-hmm. rostlina. Jo, a přitom taková jako hodně nenáročná a až invazivní občas, jako mm-hmm. když je často vidět kolem potoků, že se rozšířuje, nebo divoký prasata to rozšířujou a tak. Takže jsme poobědvali. No a večeře, to buď se dojí něco z toho oběda, že vlastně zbyde, nebo nějaký salát, nebo tak. A masáte někdy, že byste dělali buchty a koláče? Jo, já mám buchty rád a děti taky, takže Zuzka peče taky buchty. A používáte třeba cukr, anebo všechno sladíte medem? Cukr se snažíme používat minimálně, takže med nebo slady, jo. Uh-huh. Ty si vyrábíte sami slady? Ty kupujeme. Ty kupujeme vlastně syrupy. Takové ty sladový nebo rýžový. No, nebo jako uh-huh. z Bruntálu vlastně, kde vyrábí pivo, tak tam mají svůj slad. Tak, nebo je to sladovna Bruntál vlastně, uh-huh. tak tam bereme velký pixly. Uh-huh. No. Který se používají i na pivo, potom na vaření. Ale když to tak zhodnotím, tak asi jíte přece jenom méně, než je v kraji zvykem, vidíte? To jo, no, tak jako ty dvakrát, třikrát denně a mezi tím třeba nějaká ta buchta. Nebo takže jak je spíš jako hlad a chuť, no, jako, že nemáme nějaký úplně pravidelný. A děti mají svých 5 jídel denně, nebo taky je to tak, jako, jak si řeknou? Tak já mám pocit, že jí od rána do večera, že furt něco jako mlsají, nebo i od těch babiček od dědečku. Tomáši Svobodo, já vám moc děkuji za to, že jste nás pustil nejenom na vaši zahradu, ale také tak trochu do vašeho života. Je to vždycky nesmírně obohacující. Díky moc. Děkuji. Milí posluchači, ve druhém díle rozhovoru s Tomášem Svobodou, který uslyšíte opět ve speciálním čase přesně za týden, tedy v neděli 22. července, budeme mluvit nejen o životě na energeticky soběstačném ostrově, ale také o některých praktických věcech. Například o tom, jak se dá rozmazlovat zelenina. Kdyby se měl zalívat všechnu zeleninu, tak to jsou jako velké spotřeby vody a hlavně tu zeleninu jako rozmazlíte, že potom tu vodu chce furt, že má mělký kořeny, že vlastně není nucená jako zakořeněna hluboko, když se zalívá. Takže potom jako na vás závislá ta zelenina, takže nezalíváme. Takže my můžeme zeleninu rozmazlit. My rozmazlujeme zalíváním, ne?
Milí posluchači, už víte, s kým si budu povídat příště. Sejdeme se opět tady na webu Svobodné univerzum v pořadu Kupředu do minulosti. Zatím nám můžete psát své nápady, postřehy i názory na naše facebookové či webové stránky. A na stránkách Kupředu do minulosti také najdete už všechny doposud odvysílané pořady. Martina Kociánová a David Korben se na vás těší. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.